mami a můžu si nechat udělat tetování. Tetování? A bude se ti to za 10 let líbit? Prosím tě, si umím vybírat, nebuď trapná. Tak dobře. Díky. Mami, a ty už tam půjdem. Prosím, jedno tetování. Srdce prokláté šípem červené. Čas je neminul. Máma měla pravdu, nelíbí se mi to. Kéž by to šlo zase vrátit.